OK, guys, já zdravím u dalšího videka Smasmr hry. No a v dnešním videku je to Minecraft Let's Play, tuším part 6, part 7, nevím, to budete mít v názve. No a v dnešním videku jsem se rozhodl, že půjdeme pár věcí tu porobit, takže jo, nastavím si iba fou. Takže... Já si opravím tuto díru. Tak vezmeme tento dirt. Len prvé sa vyspím ešte. Tak jo. OK, a poďme to upraviť. Určitě ještě mám nějaký dirt, takže se koukneme. OK, a toto ještě opravíme. Tak jo. Jo. Tak, máme to krásně opravené. Takže tu je random toto, tak to zničíme. A jo, máme to opravené. Spawnul se nám tu villager, tak se kouknem, co má za trady. Tak jo. No way, bracho. Tak také trady určitě ne. Počkej, máme? Jo, máme. Tak. Takže v dnešním videjku bych tu to trošku zväčšil, vylepšil a tak. Lebo sami vidíte, že tu je toho dost málo. Tu nám konečně vyrostl aspoň tento strom. Let's go. Ale to je na potom, takže. No. Tu jsme robili ten mine. A já bych tu pridal vícej čestek. A veci tam zhora bych sem presunul. Ale na to budeme potřebovat ještě barel jeden, abych si tu dal invent. Počkej, musím si vycraftit barel, jo. No však mám drevo. Takže takto a jeden barel. A hned vám ukážem proč. Takže ten jeden barel si tu položím. Ne, tam je pec, tak tam ne. Dáme ho sem a tu si uložím všechny věci a budeme presúvať věci o táto, ich presuneme tam, aby jsme to měli uložené. Takže steel. A jednoducho port a jdeme sem a dáme store. Víte, to je úplně jednoduché. OK, jdeme včo zase tam. Vezmeme to. OK, a ještě tu. OK. Boom, a jednoducho to poukládáme. OK, další česká. No. Aha, dobré. Tak jo, poukládáme to. Tak. Vrátíme se. Takže tuto už to máme, jo, to máme a tu. Takže steel. Tak a ještě tu steel. OK, vrátíme se, boom. A zase to poukládáme, takže store. A
pridáme tu asi ešte aj čestky, lebo neviem, či toto vyjde. Počkajte, je tu, jo, je tu drevo. Ja tu dám ešte pár, jo, dáme tu aj crafting, nech je po ruke a tu urobíme takto pekárem proste. Takže ešte pár čestky, ja vycraftím proste takto čestky a dáme ich tu trošku vícej. Takže takto, takto, takto. A jo, aby byla väčší zásoba a títo dve, tí pôjdu, tí dáme napríklad sem. Jo, tu môže byť tak, ne, víte co vám napadlo? Bude takto tu crafting, takto budú čestky a potom ešte takto. Jo, to bude cool. A tu by byla ta stack peci, jo, to by bylo cool. Tak jo, ideme pro další veci. Tak jo. Jo, to je už prázdne, takže steel. Jo, ináč všimol som si, že už tu máme na motiku, len ja si v minulém díle nevšimol, že tam sú ty dia. Ja som si to video kontroloval a všimol som si, že mne tá motika vyjít mohla, ale som to prehľadol. Počkej, kedy čestky sme zaplnili, jo, týto. Počkej. Store. OK. Včiel si idem pro veci. Tak, barrel, steel. Tak jo, takže tyto čestky potom už keď sú, jo, ešte tu sú nejaké veci, tak počkaj. Uj. Tak odneseme ich. Jo, za chvíľu nemáme už hangar. Tak jo, toto uložíme. Portneme sa, vezmeme veci. Tak jo. Najíme sa určite. Takže jedlo, jo. Fajn. Počkaj, máme ten hack? Jo, máme. Tak jo. A pokud, takže tyto čestky by měly byť oficiálne, jo, sú prázdne. Takže ich vezmeme. Jo. A máme tu prázdno. Aj títo pece pôjdu preč. Ja si všetko, co tu mám, tak to bude iba taký, že sleeper build a tu potom spravíme nejaké tajné dvera. Uvidíme, jak to dopadne, lebo môžeme mieť iba tú bejsku, že jo. Tak jo, máme tých 6 čestek a poďme to zatím zväčšovať. Bo veľa storageu sa hodí, tak jo. Takto. Let's go, ja zatím si pokladám nejaké ty veci teda. Jo, tak, tak. OK. Takže musíme nájsť koblu nejaký. Jo, takto a takto. Takže tu je jeden diamant, ale kde byli? Jo, tu sú tí dva. A tu sú tí dva. Tak, v čo nám vyjde tá motika? Yes, fajn. Už máme aj motiku, takže túto zlú, jo, už máme full diamond set úplne. Tak jo, potom toto ešte musíme žiaľ zaplniť, takže v dnešnom díle to proste všetko už konečne spravíme a bude to hotové. Takže dneska je ten pravý diel, sú tu resource packy? Jo, sú. Tak jo, dneska je ten diel konečne, kde to urobíme. Tu je tá výhľadovňa, kde sa môžeme kúknúť, jo. To je zajímavé. Tak ja bych to išiel teda asi už urobiť aj ty PC, takže jo, skontrolujem, jo, tu je zlato a ináč nic, fajn. Takže toto vezmeme, vezmeme. Tak, už tu za chvíľku začína byť místo. Takže portneme sa. Jo, ne, toto ne, urobíme ty PC teda. Ale ja bych chcel takže hrozne veľa PC, ja bych tu spravil nejakú, jako, lol, tady je Enderman. Daj. OK, je mŕtvý. Takže tu urobíme proste úplne obrovskú pekareň, že veľa, veľa pecí. A to bude aj docela cool, takže poďme jednoducho pro cobblestone. Ale veľa cobblestone, ako. Tak jo, počkaj. Nic, nic, jo. Vezmem proste 4 staky a jo, 40 pecí, OK, to bude pekná pekareň. Ale zase budeme potrebovať aj dosť, ale že dosť uhla, takže jo. Postupne, krása. Lebo
lebo hodí sa to, hlavne keď potrebujeme toho veľa pect, takže jo. Jo guys, myslím to vážne, vážne tu bude toľko pecí. Tak jo. Stupne, krása. Tak, okej. To je už extrém na pekareň. Potom nám tu ešte nejaké ostaly, tak tým môžu ísť sem. Počkaj, 5, jo, to pôjde krásne, alebo jo. Tak, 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 tak. OK, máme ešte obrovskú pekareň, takže už nemusíme mieť strach, že sa nám mine. Tak jo. Rozdelíme to uhlí asi, jo, ale to je mega málo. That's not good. Jako počkaj, však máme nejaké ešte uhlí, musíme to rozdeliť nejako. Ja neviem. Jo, tu bol uhlí. To je všetko. Tak jo, asi no. Počkajte guys, ja to na chvíľku strihnem. Tak jo guys, 3 hodiny sem težil, už idem z mainu. Jo, to sa nedostaneme hore, to sem trošku nedomyslel. Tak jo, ideme z mainu už konečne a už sem nám to tu dal do peci. Tak jo, máme skoro v každej stack, ako nevyšlo mi to do každej pece po tom ťažení. Jo, není v každej stack, v niekedých je 16, 17, tak jo. Natažil sem tak možno 9, 8 stacků, jo, to bohatě nestačí pro každou, ale tyto prvé PC, jo, jsem povyplňal nějaké, takže je na, jsou ready na vypekání, lebo jsem vám nechcel natáčat prostě jak 3 hodiny ťažím, teď mám ten gold, odložíme ho a tak aspoň to máme teda, jsem rád, takže máme jich aspoň některé plné, jo, nejsou všecky, ale dá se, takže dáme asi vypalovať tí nejaké by, toto je, jo, títo kopry, lebo už jako to tu je dlhú dobu. A ten, kto nemá všetko vypečené, tak není reálny Minecraft hráč, jo. Takže si myslím, že by sme toto mohli všetko vezmúť. A ísť to vypekať, ako vím, bude to trvať večnosť, ale raz sa to vypecť musí, že jo. Takže môžeme to dať pecno. Ja to dám pec, dá si. Aj na toto je dobre veľa pecí, lebo čím více ich je, tak tým vícej tam tohoto môžete dať, jo. Takže dáme to krásne tam. Bum. Tak. Let's go, to je satisfying. Koľko tých pecí je. Tak, pekne. Takto. A tu dáme. Tu dáme. Tady. A tu. Ináč furt nevím, odkad mám toľko kopru, ale však okej, no. Dáme to vypalovať. A potom to tu môžeme i trošku povylepšovať, teda. Crafting stačí, že o jeden. Tu dáme ešte dva. A mňa napadlo, že by sme... No, to nie je zlý nápad, abych to potom nemusel hľadať. Tak to môžem rovno spraviť, že jo. Spravím jednoducho ty, ktoré sú voľné. Tak táto bude, jo. Ja spravím normálne toto. Jo, počkať. Jo. A urobíme jednu iba na drevo, že jo. Táto je prázdna, tak jo. What? Jo. Tak, drevo, tu bude drevo a proste jednoducho to budeme dávať sem. Lebo potom ja zbytečne hledám drevo, že jo. A to je dosť otravné, takže ja to asi vezmem ze všetkých a proste to tu dám. Lebo potom to je otravné hledať, že jo. Tak jo, tu je nejaké to drevo. Keby ich vynechal, tak mňa upozorníte v komente, jo, ja v ďalším videjku to tam dám a jednoducho, že jo. Tak jo, poďme si to najít, to je nic, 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 nic. Schody. A tu, jo, pickaxe, fence. Jo. Fajn, máme dosť ako dreva, abych to potom nemusel furt ísť kopáť a tak. Jo, počkaj, toto prekraftím rovno, aby to vypadalo, že je ho víc. Takže takto. Jednoducho to tu dáme.
Jako je vidět, že ho není moc, ale aspoň to nebudeme muset hledat. Aj na Rudy bychom potom mohli spravit. Tak jo. Tak asi to už nebudeme zväčšovat, lebo už jsme jako išli, aj jsem tu spravil pekareň obrovskou, máme aj čestkareň dokonca. Já se kouknu cikoky, tak ale to bude ještě trvat večnost. Nevím, jak dlouho natáčam, lebo Fraps to neukazuje, ale já to nebudem ještě ukončovat, jo. Máme tu drevo rozdělené. Jako není ho moc, ale OK. Tak jo, vrátíme se dom a asi presuneme tyto věci, co tu jsou načgané, tak jich presuneme tam. Takže vezmeme smithing table, jo, a vezmeme ostatné věci a tento barak bude iba prostě sleeper build. Tak jo, toto si necháme tu potom, jo. Toto bude tu, tento crafting tu nemusí být. Jo, počkat, já mám nápad, já to trošku spravím také jednoduchší, lebo potom to je dost otravné, tak jo. Asi jednoducho takto, toto bude mít na veci, já tu půjdem spát, jednoducho se vyspím, že jo. Tak to jo, prostě. Tak jo, vyspím se. Tak máme tu, konečně se tu dá hýbat leckou, to je taky sleeper build. No, tak jo, tu dáme ty ostatné věci, aby to potom, jo, budeme mít dva craftingy, no proč ne. Takže tu máme také ty věci, co se hodí, a toto bych asi dal do té stromárně. K stromárni jako sem, asi, jo, tady. Ne, to bude lepší, když to bude někde na výhledě. Už nech se nám to tu aj zväčšuje, bude to tak lepší. Takže tu někde to odložíme. Dáme to asi, jo, dáme to sem prostě. Tu dáme, toto dáme a tu dáme aj toto. Brewing stand, ten mám rád, keď je na něčem položený, tak ho dáme na smithing. Tak, let's go. Takže už se to začíná ukládat. Tak. Budeme potřebovat stack dreva, to vždycky mějte u seba. Stack koblu a jo. Chleba a torčky, to ani moc nepotřebujeme, jako Alešek, OK. No, docela cool. Tady ještě potom dáme, vím už na co, čestku, toto vyťažíme. Já toto vytěžím, všechno to potom není otravné. A měli bychom spravit sugarcane farmu, o tom jsem rozmýšlel, že sugarcane farma to je věc, co potřebujeme. No počkat, já urobím ještě čestku, speciálně jako pro tu růmku, takže musím si, jo, já tu mám nějaké drevko, tak jo. Tak je fajn. A jedna čestka, let's go. Kamo, why? OK. Ne, sakra. Tak jo. Tady bude čestka jako na ty saplingy a tak, takže tu se to dá všecko. A já vím, že já mám ještě tam v čestkách nějaké ty saplingy, takže jo. Takže tu mám určitě, jo. Saplingy a aspoň to bude uložené a keby tam náhodou žádné nebyly, tak budu tam vždycky, takže what, že stack kam, tak já budem mít asi nekonečno saplingu, alebo já nevím, tak jo, já je to z minulého videa, já jsem ťažil, takže jo, asi proto máme aj toho saplingu, tak jo, doletíme sem, odložíme to a máme do saplingu, takže to nám stačí. Už jsme tam aj tu díru venku opravili konečně po 100 dílov. Tak jo, jdeme hore, teleport, tak. Máme to konečně opravené. Tu je to, počkat, ještě to není opravené. Čiho je to opravené, let's go. Už to ani, to už vypadá, keby tu ani žádný creeper prostě nebo tak. Takže, OK guys, já si myslím, že pro naše díl by to stačilo. Dneska jsme urobili dost jako úspěchu, jo, já si tu něco nastavím. Takže jo, dost úspěchu jsme dneska urobili, konečně jsme uložili čestky a tak. Takže keď se naše video líbilo, nezapomeňte zanechat like, zároveň na Instagramu, na Facebooku, aj na TikToku, choďte na můj Discord server a zatím čus.